Zdravím lidi tady po co se dává, vítám u dalšího videa ze hry Resident Evil 5 a jsem tady opět zase s Paulem. To jsem se sebou, jo? Jo! Ne, jsem tady zase opět s Marfosem. Čau Marfe. What's up? Jdu tě tahat, takže můžeš dát ready. No jasné. Počkat, dneska to bude... To bylo všecko, co ty jsi vzal? My tu budeme jezdit. A co jsem si měl vzít? Nemám nic, vole. Jsem si mohl vzít ten Magnum, že? Jebat. Nevím, co je, bražko. Nemáš náboj do Magnumu? Mám 6 náboj. Ten face. What's that nigga? Will. You can't have gone too far. Nemohu utéct daleko. Josh. Toši. Thanks. Díky. Ty piče, to si děláš ranu, ne? Zombie ty, co mi řídlo. To nejsou zombici, to jsou taky mutanti, ty no. Takže zombici. Nejsou to zombici, kamo, to už není Resident Evil. Nebryč. Ať bacha nahnázi ty lahve. Jo, jsem mrtvý. Moje už se dole. Ty pěkně misuješ. Já si musím zvyknout na laser. Já si beru snipu. Ježiš, kámo, to je tež dobrý nápad, co si snipu. Ale bacha, budeš se muset sklonit. Kdy? Jak se sklonil? Nemůžu se sklonit, nejde. Jako jsou před náma, vyčaj. Aha, tak mám kryt zadek a ty předek? Aha, tak už jenom předek asi to. Tak máš většinou barely. To je to, musím se dát. Aha. Easy. Halo, kolik mám HP? Ale oh, to je zavřené. Jako, aha, my máme vystoupit. Tak ne. Ne. Jako já nemám životu na rozdávání, tak aby nám... Ani já. Co to je za zbraň? Co to jsou za napoje? Ty dobré konice, že? Mhm. Jím. To rozbil zase. Tak zabijím, ne, bombíky. Máš to naboje? Jo, já jsem si vzal jedny, ale vemu si další, jestli ti to nevadí. Na druhé straně barov, vole. Dobre, v pohodě, já už jsem... Jup, zmizni. Bacha, dynamit. Kde? Já jsem měl vůbec s tebou nejsem, že jsi obyt. A kde jsi šel? Já jsem za tebou už, piče, nemá na mě. Aha, pomoc. Ty kokot, honem. To si až prdel. Co je, ale já mačkám celou dobu večko. To je v piči. To jsem jak dostal. To jsem kamo nemohl, to jsem ti nemohl kamo jak to, hej. Tvůj partner se na tebe vysral. No jasné, vole. Tady jde vidět, kde je tady skill a kdo ne, co? Kokote. Tak uvidíme, no, na konci hry. To si až prdel, jsme tady. To je kofa. Nejbej se! Kurva, netrpím nic. Nezapomeň, kdo tady má jako kolik životů, jo? Tak to jenom oba dva jsme na ranu. Já nemůžu trefit, protože tady kvůli něco bucha. Já jsem v piči, prvě. Dokostříš? Nevím, střelil jsem prostě do někoho. Lava. A tady si skoro nevidím na tu dálku. Jak to byl emblem, vole. Co? Jak jsi usunděl? Střelil jsem ho. Na pána. Jak šéf, že, ty kofi? Na pána.
Pomoc. Aha. Ty zemřel nějak rychle, no? Já potřebuji heal, kurva. Tvůj partner zemřel opět. Kap! Tvůj partner zemřel jako smrdlavý get. A je to typický gaďové. Gaďové. Do piče. A tam ti chcipnu už. Jdeme na hlavičku. Viděl jsi, no? Jak chcipnu, jak užijou? To však chcipli už dávno měli. To. Nejbej se! Umíš řídit tu pičko? Ne, on neřídí, víš? My se pojď na mnoho stříct, tím leze na dálku. Mě tež. Já jsem si nechal. Pičo, já musím dolovnout, kurva. Really, nigga? Vidí, hlava. Ty jsi zrovna kolikrát, když si nechceš ten emblem, pokud to nemám. Tak už mám. Jo, já vím, ale je třeba přístup. Kryj mě, prosím tě. To je chytka. Kamu! Tady nepožívej. Chceš ho? Ne, počkej si na druhou. OK. Aha, to co děláš? Takže... Já jsem ho chtěl dát, já jsem klikl na použít. To nevadí, jdou vole. No, vadí vole. Ale nic se neděje, report. Prosím tě. Počkej, proč já jdu s tebou, když to můžu udělat jeden? Protože to je co-op. No pojď. Já už tu sedím. Tak mě teď kry. Dobré, jedna minus. Druhá minus. Má dynamity pořád. Nestavej ještě. Přebiju si. Utíkej, dělej. Zabiju. Je! Pomoc! A to ten jak odleděl, vole, VTP. Už nemám náboje vůbec. Nemám vůbec náboje, kámo. A když umřeme, tak je to prdeli. Nemám vůbec náboje, jo? No, bacha dynamit. Jsem mrtvej. Ten je... Ale, jestli jsi tam slepý, ne? Jak je zabiješ na ranu, ne, WTF? To je asi protože jsme na vodě, víš jak. Já nemám vůbec vyupgradovanou tu devítku, takže jako... Nevím, jak a jak dynamit dole? Nice. O, jsou tu obě bliny, nice. Můžu si ty náboje? Easy. To máš víc těch nábojů. Dobre, kolik jich tu ještě je, hej? Nevím, ale chci to celé vyšmědit. Špejdeníčko, špejdení! Ty čo, co ty střílí? Co bacha, to je? Oj, mej rotačák, ty kokot! To čo je? Ty kokot! Jebnutý. Pojď se! Schovej se, prosím tě. Já je sundám. Jeden dole. Ty pičo. Tak to běž do hajzlu, kamo. Druhého musíme dát. To je, jo, dobré. Neříkali mi sniper jeden, tak pro nic. Tamhle zkuší. Žebrak. Snažím se. Hlava. Hlava, ramena. Kolena, palce. Co, odkud lozí furt? Nevím. Hlava! Ještěrka.
Perla Viget! Pejděníčko, pejdění! Ještě to není všechno. Já vím. A ten černok myslel jenom pomoct, jak se tam kryje, vole. Kde se kryje? No ty lodi. Bacha, dati. Dole. Je dole? Nice. Tak oba dva sniperkovi tak. Tam jsou dvě kitky, tak já jedu vzít. Já vemu tady tu červenou, jo? Tam bude, nice. Kurva, oni tu jsou znova, hej, jestli mě seknu, tak já jsem to dali. Utíkej. Co? Tak ryb ty, no. Pojď za mnou, dělej. Kamu, on se tam prostě spavne. On se spavne vedle mě, chápeš? Co to tu vidíme, Pavel? Kamu, kdybyš to ale viděl jsi to, jak se vedle mě spavnul? To je čitování. Tak abys nemusel být jak. No to je pravda, tak asi to už rovnou nabiju. Nabiju si skleněnku, víš jak. Skleněnku? Jasné, ne, tak já jsem hulič přece. My psali aj na... Feťák. My psali je pod videa, že jsem feťák. Ne? Fakt? To jsme důvod. Jako jeden tam napsal jako, že... Vypadám, jak kdyby si moc hulenej. Lidi, já nehulím. Hulil jsem. Ano, hulil. Jak nás tu zachraňuju? Tak to střílej po jednom, ne? Hej kamo, pokryj mi chvilku, pokryj mi chvilku, jenom chvilinku. Tak zašel ten idiot, vole. Co to bylo, vole? OK, takže tady přijdou borci s rotačakama. A on si to avkuje, vole. Kde jsou, vole? Na, jasně, vole. Jsem tu, sorry. Já jsem se musel odskočit. No, tak utíkej. Utíkám. Kam mám utíkat? Už jsou dole, začekáme. Bacha. Lava. Někde? Tam je. Dobré. Máš ho? Zabezo? Jo, ale přijde jich víc. To vím. Ale nevím, odkud si berou, hej. Levo je, dej ještěrka. Kde je ještěrka? Levo dole? U tebe. Vpravo, ne? Vole. Vlevo? Hej, to nevidím. Tam je kytička nahoře. Hej, oni jdou, jdou. Lava. Co? Další ještěrka. By the way. Jsou dvě ještěrky, jo? Tak mezi náma. Přijdou, ne? No, já čekám. Už ho vidíš? Já utež. Jo. Dobré, jedna minus. Kde je ta druhá? Už je nebo jak? No ne, bude dole. Kolik to přežije? Pět ran, vole. Já se tady radši už budu musíme kryt. Na jednu stranu, ale pozor na ně, neumře zase. No já se spáně hlídám, vole. Nebudeme radši chodit spolu. Tak jsou tam páky na obou těch, víš jak. Tak ale já mám malo HP, víš jak. Že bychom se pro ně vyhylili a potom bychom na to šli, víš jak. Tak já mám zelenou, potřebuji červenou. No já mám červenou, já potřebuji zelenou. Takže se nepotřebuji navzájem, no. Přestaň. Dělej. Já to jdu vyrotit, tu máš drákami. Aha, tak jo. Tak jdu za toho nahoru. Pojďme rovnou ten ring, víš jak.
Jsi to vylutil? Kluče jenom jdej. Jo. Tak, ty běž dole, na druhou stranu. Hej, kamu, na mě furt někdo zvoní. Že kam běž? Hej, uní! Vole, tady nechá barel, vole. Tady zase nechá barel, ne? Granát se vždycky hodí, vole. Ten by asi nemohl být zloděj. Pičo, ty pohne, já nebudu to zastřílet kvůli němu. Ten zde. Ok, tak to bych značnu. Jo, ty už to vyloučil všechno? Mhm. Můžu to zase skočit? Jo, můžu, můžu. Takže to můžeš prostříhat. Nice. Skončil, neskončila hudba, ještě tady někdo bez tak bude. To neskončí. Ne? Pojedem dál. Mhm, jo. Jsou tu, dívej se. Hledaj ty kundy. Kámo. A oni uhýbají, ne? To ne, jak uhýbají, vole. Na to jsem se vždycky těšil. Nevím. Na to, až mi pomůžeš? Ještě někde? Jo, tam je. Mrtvej. Není ještě. Ty čo, rodeček? A to jsi ty? Dobrá, všichni mrtví? Tam se nebude do pistole, vole. Kde? Jak když skočíš dolů u té paky? Víš to, aha, tady nemůžu vyskočit, musím tudy. What? To bylo, kurva, krice. Nevím, a už tě čekám. Krice, já už jdu, vole. Jde jsem křičet, ne křič po mně. Když řeknu komand, tak ty dej v. Mám plný inventář, vole. Já... čas skoro. Jdu si, počkej. Tak, dobré. O, ještě pičo. Kolik jsi mi jich hodil, vole? Co? Kolik jsi mi jich hodil? 30. Oh, Irving. Jsme na dovolené, jakože budem sedět, nebo jak, hej, dneska tady, kukus. Co ne tak čumíš, vole? No ne, jaký boss, ty, prostě. O, kůl. Píče, co to má, on za loď, vole, my? Sakra práce, ty jsi mě, ty. No vlastně. Zastej piče. Tak bo, já mám aim. Aim assist. On je tak škaredý, skoro jsou. Co to je? Zjistíš sám. Won't you two just die already? You're making me look bad. Who
this entire operation off the ground. Research like this doesn't pump itself, you know. Yet everyone looks down on me. But not anymore. Don't do it! Kdyby to byla kamopole reality, by měl tu kulku v hlavě konec. Už vidíš, co to je. To byla nějaká pičovinka. No rovo. Takže on chcipnul v konečně. Tu scénku si znal, ne? Jak bys třeba dvakrát. Ne? A co já jsem tam asi dal, vole? To první díle. Jo. Ty piče, co to je? To bych do piče, jestli on je tak velký. My ho jak zabijeme to? To je tady tenhle boss. Jdeš do piče, furt. Karen je vyjebaný. Karen nás dá na ranu, no. Tak veteran, víš jak. A tak to ještě obtížnější jak veteran. To ještě profesionál. Doufám, že utekl. Ale tady boss fight! A my musíme do něj střílet těma kokotinama. Moru to čekama? Mhm, do to oka. Do to bublina. Mhm, já tam jdu šandu tady tím. O ty... Kaj jsi? Kaj? A ty musíš do těch kapat, ale máš ty žluté místa. Žluté místa? Jaké? Jo. Ty kokot, no. On nemůže se přestat hýbat. Mám dvě dole. Máš. A tady by měl být dvoj někde. Ale tam jsou ještě dvě? No jasné, že už jsem jedno hitl, dobře, ne? Teď jde on a mám ho trochu kajt do huby. Toto žlutého. No, ta bublina. Tady musíš trošku použít matematiku. Co je, vole? A proč on se furt hýbe? Nějak žebrat. Tak asi nebude stát na místě. No boj teď, přímo ty kokot. Dobře, já. Mám, když tak to jo, leč. Leči vykašel. Kde zmizel? U mě, vepředu. Kurde, tam přehřáte. Ano. To je kokot, ne? Jak tě utočit? Bacha, pravo. Neboj se, mám to pod kontrolou. Levá, respekt, ne? Prava strana úplná. Prava, já jdu tady. Jo, běž na granatomet, bude to lepší. Jo. Že s tím granatometem se nedá dost dobře trefit? On dlouho trvá spíš. Kurva. Kokos. Dobré, jedna dole. Jo. A jde. Druhá dole. Třetí. Dobře. A jde. Nice. Žer. Žer humus. Ty čo, dělej jak hovno, bude. Nice, trefil jsem ho. Oh. What? Ty kokot. Tak jo, půjde to. Vepředu. Kokos. Tak co dělá? O, že jsi chapadle vyjebane. Bacha, pravo. Vidím. Vidím. To je jak žížala, kámo. Kde? U mě tady. To bylo. Je tu znova. Kokos, to ještě. Jak se tím mám trefit, když to jde, vole, pokud jde na druhou stranu. Jaj, tohle přímo nesnáším. Koho zatím ho dáváme? To zbíče, jak jsem muhnul. Já tež. Znova. Zas.
A, tak to jsem nestihl, kurva. Já, on není moc... A vždycky točí, když je blízko. Jo, jednu jsem musím dát. Už je tu. Tak jsi taky trafil. Nice, já jsem ho trafil. My jsme ho zabili? Jebe ti. Kaj. Ty kokot, vepředu. No a rychle musíme do něj. Ježka, ready. Tak. Nažer se. Ale já myslím, že jsem si bohužel. To je ty žebrak, vole. Já jsem to nechtěl. O já jo. Ok, zase dopředu? Jo. Pak na kapadla. Dobré, jenom minus. Asi minus. Já jdu do něj, jo. Zase pič. O, já jsem dostihl, ale. Čo, naposled, prosím, aby to naposled. Obě dvě jsem padla dole. A já, pěkně. Mám ho, nice. Dobrte, dohožu, dobrte. Ono stěný? Jen. Mrtvej. Chris. It's your Chris. What's so funny? How do you know about me? All your answers are way to head, Chris. In that cage. If you can survive long enough to get them. Italian's not so bad. But it's not gonna change anything. You're still screwed! We've been time here. Chris. Now what? We keep going. Tak kdo je teď lepší, ha? No já. No, já. Nevidíš to? S-ko mám. Já mám A, C, A, C. Ty máš B, vole, mám A. Vidím, pičo. Ty jsi slabý. 500 bodů. Máš o 500 bodů, co to je, kurva? No to je celkem dost, vole. Ale ty si dost. Kde máš ani pár sto procent kurva vole přesnosti ty vole. Tak vole, když se mi hýbal jak kokot. Tady ta epizoda byla trošku kratší, jo. Trošku, no. Kdyby jsme tam neumřeli, tak to je na 15 minut, vole. Ale co by to bylo bez umírání, tak kdyby jsi neumíral, no. Kdo dal first blood, jo? Ty. Aha, jasně. Ty jsi first blood. Jo, jasně. Tak jo lidi, jestli se vám video líbilo, zanejte like, odběrejte tady koment, já nevím čo. Mě budete mít zase v popisku videa a u dalšího dílu se mějte, čau to. Serus.